Brigádní generál, doktor filozofie jako Friedrich, pane řediteli, já děkuji, že jste přišel k nám do našeho pořadu. Strašně si toho vážím. Tak já děkuji za pozvání. vy jste nastoupil k policii v roce 1991. Co vás k tomu vedlo? To, u nás je to taková rodina, tradice, vlastně, jak můj otec sloužil. on byl poněkud starší ročník, takže on to měl spojené ještě, ještě jako s válkou vlastně, byl totálně nasazený a po, po válce nastoupil do výboru národní bezpečnosti a sloužil až v počátku 80. let. Takže to byla vaše inspirace? To byla moje inspirace. Tak to je rád, her, to je úplně. Uh, ale já si myslím, že po tom 89. to asi nebylo moc populární být policistou, nebo v té době, jestli to už byl policista. Nebylo to úplně populární. Ten počátek 90. let byl takový podivuhodný, kdy, kdy, se, kdy se víc než kdy jindy zaměňovala taková ta absolutní svoboda za to, co jsme si představovali, že je demokracie. Hmm, hmm, hmm. Vy jste nastoupil k pořádkové policii. Myslím si, že tam to bylo ještě horší, kdy ty lidi si jsi určitě měli furtučivé paměti 89., takže vás asi brali jako hodně velkou represivní složku to bylo asi pro vás těžké, že vy jste vlastně měl v rodině vzora a šel jste vy už lépe jejich a teď tady narážíte prostě na tu realitu, kdy to není tak hezky, jak to vypadá. Určitě ta, ta, doba byla, ta doba byla jako hektická, byly to přímé důsledky amnestie poměrně velký, kdy, kdy byl obrovský nápad trestné činnosti, jako na dnešní dobu vlastně nepředstavitelný kdy prostě to byly řády desítek velmi jako významných deliktů, který se vlastně ani nestihávali zpracovávat všechny hmm. na to, že dohledávat pachatele. <třed> Já strašně rád sledu nějaký dokumenty z letiště, jak tam chytají ty pašeráky. Mě by zajímalo, jestli to funguje stejně i u nás je to o tom, že co jsem tam viděl, že oni si odchytou nějakého člověka, prohledají mu zavazadlo, udělají mu tam díru a pak nějakou tekutinou, která zmodrá, to ukáže, zda je to kokain nebo nějaká droga. Takhle to funguje i u nás? Určitě funguje, ale to je až konec toho příběhu. V zásadě ty organizace, které se zabývají verbováním a organizováním leteckých kurírů a je jedno, jestli to mají v zavazadlech, nebo to mají na sobě nalepené, nebo to mají v sobě, v traktu, nebo v nějakých tělních dutinách, tak tu je potřeba si představit jako normální kriminální organizaci, která má svoje organizátory obvykle na různých kontinentech, oni verbují ty poslední kuríry, a smyslem tohle typu pašování je něco podobného, jako když vezmete hrst a hodíte ho proti sítu. Ano. Že, že nějaká zrníka propadnou a nějaká vám spadnou ano. zpátky ano. do toho sítka. A je to normální diversifikace rizika, protože vy, když jim dáte po pěti kilách těm hmm. lidem do. do, do a vy vyšlete takhle 30 kurýrů, tak když máte kliku, tak vám třeba. Tři chytějí, na náhodu někde, že to zrengenujou, že se jim něco nezdá a tak dále. Ale ten zbytek vám projde. Když vezmete 200 kg a nějakým kargem to pošlete a dojde k záchytu, tak přijdete o všechno. Takže je to stále, stále velmi masivně využívaný způsob. Na našem území z toho organizačního pohledu se tím zabývají nejčastěji západoafrické kriminální skupiny, které mají kontakty že jo, na, na, na ty diaspory z těch svých kamarádů v západní Evropě a následně zase v těch tranzitních zemích kokainu, což úplně nejčastěji je karibská oblast. A to jsou ty, to jsou ty nádherný ostrovy, kam by bylo hezky na dovolenou, že jo, takový ty Aruba, Bonaire, Curaçao a, a tak dále. Zajímalo by mě, jestli byl někdy záchyt takovéhohle kurýra, kdy on to měl v sobě, a třeba mu to i prasklo, protože to jsem viděl v televizi taky, že jak to praskne, tak už mu samozřejmě jde o život. Ano, to jsem, to jsem zažil několikrát, opravdu, že to bylo nedůsledně zabalený Aha. A následně došlo k perforaci toho obalu v traktu, a pak to je otázka o urgentní medicíny. Potom. Já jsem nezažil úmrtí, ale zažil jsem teda těžké stavy, ale protože to bylo v Praze, kde ta dostupnost je rychlejší, té zdravotní péče. Ten člověk nezemřel, ale musím říct, že jako samotný ten akt toho napolikání těch, jak tomu říkají, špulí, mm -hmm. které vypadají jako mírně kounické tříáčkové baterky, mm -hmm. a přičemž jedna obsahuje třeba 8 až 12 gramů toho kokainu, tak si to prostě představte, jak něco takového polikáte a polikáte jich třeba 30. Tak já si to teda osobně moc představit. ukážu. Takhle, já, jako abych se to snažil trošičku představit. To se jako normálně ta ampulka spolkne, anebo je to třeba na ne, špagátku, to se, kde ne, máte to máte zachycený za To se normálně spolkne a spolknete jich takhle několik desítek, pak je máte normálně v traktu a pak je přirozeným způsobem vyloučí. Yeah. Když to jde všechno dobře. To... A oni používají i léky na zastavení, nebo pozastavení peristaltik střev, aby u dlouhých letů, aby se nestalo nějaký neštěstí. Samozřejmě hodně lidí by zajímalo, protože všichni koukáme na filmy, že jo, seriály a třeba film krytí jméno Donny Bresco, kdy Kdy tam hrál Al Pacino jo? a Johnny Depp? Je to taky takhle, že prostě ten policista v přestrojení se snaží infiltrovat do toho gengu a snaží se prostě, jestli opravdu ty filmy jsou někdy až jako docela reální? Tak určitě tam nějaká licence, že umělecká. No. Nicméně, máme tady v trestním řádu máme institut policijního agenta, že mm. jo, takže tam ten, ten nám jasně říká ten rozsah toho, co ten člověk může dělat. Mm. Ale kromě toho, každý detektiv může podle policijního zákona pronikat do zájmového prostředí, zejména teda e, sbírat informace a následně prostě si kalibrovat, kalibrovat to budoucí trestní řízení, anebo. Máme samozřejmě možnost využívat informátory, což je, což je prostě konvenční nástroj práce kriminální policie všude na světě, od světu dějin. A bez toho se naše práce neobejde, takže my, my prostě využíváme všechny prostředky, včetně technických, všech možných abychom, abychom prostě pronikli do těch skupin a nějak účelně zadokumentovali jejich trestnou činnost a následně je teda ve spolupráci se státním zástupcem postavili před soud, aby ty lidi dostali to, co jim náleží. Kdyby přišel k vám zapálený člověk a řekl, podívejte se, já jsem tady rok fetoval, už jsem toho nechal, pak jsem tři roky sypal a už jsem toho taky nechal. Teďka šlapu rok na Václaváku, kde vyhazuju uh, narkomany o pilce a tak, ale prostě já to vidím někde jinde, takže tu zkušenost mám, vemte mě. No tak tenhle ten profil bychom asi nevzali, nicméně, nicméně my, my, my máme svůj výběrový modul, stejně jako všechny republikové útvary mají nějaký svůj specifický prostě model přijímání lidí. My jsme se už před 20 lety rozhodli, že nadsadíme trošku požadavky jak intelektový, tak výkonový, tak odolnostní. To, to musím, takže musím říct, že my z té policie si fakt jako bereme, bereme hodně, hodně jako kvalitní lidi. Klademe důraz na motivaci, aby ty lidi věděli, proč to dělají. Protože ta práce je nesmírně časově náročná, protože v pracovní době samozřejmě nikdo nepáchá trestnou činnost. Takže je potřeba tomu opravdu jako obětovat noci a dny. A to někdy prostě jako, jako i permanentně, protože ta dynamika u té drogové trestné činnosti je neuvěřitelná, kdy vlastně napříč Evropou si objednáte zásilku a do 24 hodin vám třeba volí nějaký kurýr a vy, vy, pokud nejste za ním hned a chcete, a, a chcete to zadokumentovat, nejste za ním hned, tak už je to historická kriminalistika, kterou tak se o ní dovíte, že se to stalo před 14 dny, ale už si s tím nic neuděláte. Já jsem to jen odlehčil z toho důvodu, že spousta lidí, jak kouká na ty filmy, seriály, tak jsou tím namotivovaný a myslí si, že když jsem viděl šest sérií tamhle nějakého seriálu, že prostě o tom vím všechno, takže opravdu u vás je potřeba, aby si tu kriminálku prošel. Tak to, co se týká toho to, jako, jako, formálního vzdělání, tak je to postavíme na vysokoškolácích, tabulkově, že jo? protože tam jsou nějaké tabulky, které vyžadují vysokou školu policie. A z těch oborů, který my máme, tak tam drtivá většina je absolventů nějakých právních směrů. A ne, nebo, nebo, nebo akademie. Mm -hmm. jako takové. Já jsem dohledával na internetu ještě nějaký věci, mě strašně překvapilo, ohledně kaktusů. Že by byl jako, kdybych to jako hodně laicky pochopil, jako že kaktus by byl zakázaný. No, to není zakázaný kaktus, ale jsou zakázané ty aktivní látky, které mají psychoaktivní účinek. Ale to není jenom kaktus. To je celá škála psychoaktivních látek, které obsahují běžné pokojové rostliny. Jo? A to uh, uh, zakázanou činností není to pěstovat ale získávat z toho ty látky a následně je třeba dělat to koncentráty nebo to jako dělat vyšší potenci té účinné látky za účelem toxikomanským a následně to ještě distribuovat. My jsme takhle úplně typicky třeba se dělali tinktury v Šalvěje a po internetu se prodávali, jo. To, tato, ale těch přírodních drog máte obrovské množství a dokonce jak je ta globalizace prostě e, rozbředlá napříč celým světem, tak se, se pořád dostávají nové a nové. E, dneska hodně, hodně skloňovaný k ratom, e, se objevil v Evropě asi 2007 poprvé, jako v šedé zóně, pak 2013 u nás a byla to otázka opravdu jenom takových fajnšbekerů vlastně. A ne, nespůsobilo to vlastně žádný problémy. A na tom kratomu je krásně vidět, jak když se tomu dá přiměřená jako marketingová forsáž, co to dokáže udělat. Dneska se sem dova, dovezlo od začátku roku necelých 50 tun kratomu. A lobby, která z toho má peníze, tak tlačí na legislativu, aby se to nezakazovalo. A teď si můžete říct vlastně něco ohledně toho kratomu, jakože, no. aby si člověk představil, co to je, co to dělá, jestli vás... Je to, řeknu to úplně jednoduše. Pro odpovědného dospělého uh, uh. Člověka, který ví, s čím zachází, tak to nemusí reprezentovat v podstatě žádný rizika, nebo jenom velmi malý. A k těm rizikům je potřeba říct. Nadužívání, co se týká množství, způsobuje v dlouhodobém, při dlouhodobém užívání závislost, způsobuje něco, co se nazývá kardiotoxicita, to znamená, že to ovlivňuje kardiovaskulární systém. Způsobuje to něco, čemu se říká hepatoxicita, to znamená, že to že ovlivňuje to játra. A to je kulturní droga Jihovýchodní Asie, kde jsou s tím zvyklí po mnoho století prostě žít v tom evropském kontextu se z toho stala rekreační droga a čím větší je rozliv té drogy v populaci, tak tím větší je procento lidí, kteří to užívají excesivně. V kombinaci s alkoholem a s nějakými typy lé léků je to vysloveně vysoce riziková záležitost. Dneska už máme e, lidi e, na, závislí na kratomu v léčbě, e, urgentní medicína, už zná otravy nad zejména teda kombinaci s léky a s alkoholem. No, ho, ho. Všude na internetu běhají videa z Ameriky ohledně zombí drogy, nebo nějaká, že z vás udělá zombí. Je to vůbec i v Česku, nebo je to prostě fakt jenom droga, která je za mořem daleko od nás? Tak Spojené státy mají, mají velký, ale opravdu velký, úplně pro nás nepředstavitelný problém s fentanylem. Na, na, navazuje to na něco, co... Jo, oni, státy nejsou homogenní země, tam, tam to právo těch jednotlivých států je prostě specifický. Nicméně, uh, oni si na něj zadělali tím, že uh, tam měli několik velkých skandálů s hmm, nadměrným předepisováním léků na bolest. Jo, který se dostávali následně z legální farmaceutické distribuce do černého trhu. Na to následně naskočily kriminální skupiny, zejména mexický, který začali chrlit fentanyl. A fentanyl je syntetický opiát, který je v opravdu v řádech 100% potentnější než morfin, který my známe jako takový etalon uh, u analgetik. A uh, ta fentanylová vlastně epidemie, kterou tam zažívají, tak to je prostě něco neuvěřitelného. A musím říct, že tam, tam statisticky jim tam umírá víc lidí na, na, předávkování fentanylem, než na, na, na v důsledku dopravních nehod, což je úplně jako neuvěřitelné. A navíc sekundární kontaminace tím fentanylem je její výzvou prostě pro, pro nás, jako pro, pro ty, co to právo vymáhají. Protože těch případů, kdy tam ten policista otevřel e, nějakou zásilku a byl kontaminovaný a umřel, mm. tak, tak, tak to jsou taky videa, které by po pointer. Já jsem si našel ještě, že jste udeřili na sedmičlenou skupinu, která prodávala také kokain. Díleři ho ředili lékem na očervení zvířat, především dobytka ovcí a prasat. Jak za A na to přijdete, že zrovna tady, kde mám odčervení pro psa, že to je smíchaný tam nějaká droga? A vlastně, a jak ty lidi přijdou na to, že bych v vozovkách policijního psa mohl oblbnout, že to smíchám s touhle látkou? Protože... To není tímhle motivovaný, to je motivovaný ziskem. Jo? Představte si, já vám dám příklad na, na heroinu. Jo? Sem se doveze. Sem se nevozejí velký zásilky, protože my dneska nejsme velký trh na heroin. Takže úplně typicky se sem dostává heroin tak, že albánská kriminální skupina jednou za pár měsíců sem doveze 5, 7, 10 kilo. V 60% účinnosti. Předtím, než to rozprodají dál, to čtyřikrát na To další patro, to obvykle taky třikrát až čtyřikrát a na ředěj. A, a, a pod ním jsou ještě třeba dvě patra, než to dojde na tu ulici. Na ulici je dvojprocentní obsah účinné látky. Jo? Z těch 60. Takže je, jo, tohle má 60% na vstupu a tady na konci to má 2 až 3% da účinné látky, t takže to je za účelem zmnožení toho, to je něco jako když vám někdo naředí vínovodou, mm -hmm, je, to je, je prostě šmé, nebo no, jak to mě, říct, tak. ty, no. rad, jo? Takže laicky řečeno, těch 60%, Kdyby si člověk dal, tak mu to v úvozovkách ustřelí hlavu, a když si dá těch, ty 2%, tak mu se jenom nehet. Tak, to se nám tady stalo někdy historicky. Já mám pocit právě, že to bylo tak nějak 98, třeba 97, že najednou jsem přišel úplně ne nečekán, velmi jako kvalitní heroin do poliční distribuce. A, a lidi se prostě na jednu dávku přestřelovali. Yeah. Protože oni byli zvyklí, kolik si toho mají dát, toho špatného a brali si ten kvalitní. A to je, to je vlastně největší riziko té distribuce a proto se třeba toho fentanylu bojíme. Jo. Protože tyhle ty lidi, kteří jsou zvyklí něco užívat a pak si vezmou něco jiného mnohem potentnější, jak je to prostě zabije. hned. Takže to je, to je jako určitě na místě, ta obava. No a co se týká těch látek, kterými se ředí, tak se vždycky vybírají nějaký látky, které aspoň na první jako za prvý, vizuálně a za druhý těma účinkama, třeba jako na jazyku, nebo chutí, nebo něčím, nebo vzhledem. Prostě vypadá jako to, čím, co, co ředíte. Takže já nevím, se používá úplně typicky paracetamol s kofeinem pro, pro heroin, levamizol, prokain, prokokain, jako takový. Jo, aby, aby to prostě mělo ten, ty, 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 ty parametry. Ale jak, ještě jsem si vzpomněl na jednu veselou příhodu, kdy vlastně se dělají i úplný fejky těch drog. Jo, to se jako hodně dělá a pak když někdo za to dá nějaký peníze a nese to zase nějakým jiným lidem a těm se chce ukázat jako světák, tak potom jako zažíváte takové věci, kdy kdy ty lidi prostě předstírají e, tu intoxikaci, i když my třeba víme, že tam vůbec nic není, protože to je úplně, jo, že to, to, to začalo s extázem a jo, kdy se ty kluci před holkama vytahovali, jak to s nima mává. Jo, no. Je pravdou, že já jsem ve službě zažil, a já jsem to pak říkal klukům v Americe, že úsměvně je v tom, že tady někteří lidi turistům prodávají jakože kokain a byla to naškrábaná zeď, omítka, tak na mě úplně koukali, jakože proč, já říkám, no, chtějí vydělat, že jo. A že za jakože marihuana, tak to byl obyčejný čaj, kdy to prodali takhle v centru a pak samozřejmě zmizeli pryč, že jo. No, no, no. Ale jako, <laughs> měli spíš jako taky o to, že. Že se jim to vyplatí těm, kteří to dělají, že já to smíchám s něčím, abych oblbnul, řekněme, toho, toho psa třeba, nebo se snažil, nějaký ty vaše testry. Ře, viděl jsem i v těch dokumentech, že tričko je napuštěný tím kokainem, ale teď i ta práce dostat to zase zpátky, musí stát nějaký peníze, něco, ten člověk to musí udělat, nějaký ty látky k tomu, abych zpátky dostal vlastně to, tu látku? Ne, to je hodně doména celníků, jako takový to chytání těch e, ukrytů a těchto věcí, nicméně musím říct, že jsem jako já, já, já jsem vlastně neviděl nic, čem by jako něco nebylo schované. Zapletený do lan, zarostlý do, e, já nevím, když něco roste, prostě tak v nějaké fázi, tam dají prostě čtvrtky a kokainu a on to zaroste takhle jako do ovoce. Aha, jo, je, Ve stolech, v, v, v autech, jako v, opravdu jako nevím, ne, nevím prostě vlastně o ničem, kde by se to neobjevilo. Jo, v kovových ingotech různých, kde jsou navrtaní nebo jsou něco. Jo, tam. A já jsem si právě říkal ohledně toho, že jak koukám na ty letiště, že jak to tam prohledávají, mm, mm. tak toho Čáveze, to letiště, tak jsem si říkal kolikrát, že oni mu tam udělají díry do toho kufru a prostě dávají tam, že tu, tu uchošťoury nebo to, že jestli to bude teda o tom modrou barvou a to a teď co kdyby najednou se zjistil, že tam nic není a oni mu ale zničili prostě kompletně kufr. Tak to samozřejmě nemůžete takhle jako ničit lidem věci, že? Ale při důvodným podezření máte nějaký nástroj legální pro to, jak, jak tu prohlídku toho zavadu udělat a ve chvíli, kdy dojde k nějakému omylu, tak ten člověk má samozřejmě jako nárok na náhradu, na náhradu škody, ale má to svoje pravidla, jako neříkám teda v Kolumbii, ale v České republice to má svoje pravidla. A jak bych to řekl, těch náhod tady u tohohle jako není moc a tam nemusíte se dostávat dovnitř, abyste si setřel ten kufr, jestli jako nemá nějakou stopovou, stopový množství toho kokainu. Je pravda, že když tam po světě, tak někde se mě na letišti ptají, jestli jsem si balil kufr sám. Ano, ano, hodně to, děl, hodně to se to dělá. Tak teď už vím proč, že jo, protože pokud něco v tom kufru najdou. A taky kuli tak... kvůli, kvůli jako výbušně. No. Uh, našel jsem, že v roce 2011 Česká republika patří mezi přední světové výrobce amfetaminových drog, no. především metamfetaminu, jehož potřeba je u nás nejvyšší v Evropě. Je tomu i tak dnes? Je tomu i tak dnes. My, u nás opravdu dominuje dominuje, jestli teda, že vycházíme z nějakých čísel, který máme a bavíme se, že máme 45 tisíc lidí, o kterých víme, že jim užívání drog způsobuje nějaký fakt jako vážný problém. A z toho jsou víc než tři čtvrtiny pervitinových uživatelů a zbytek jsou na opiátech lidí. A to je z třetiny heroin, z třetiny substituční buprenorfiny a z třetiny nějaký jiný psychoaktivní opiáty. A takže co se týká pervitinu, tak je to stále pravda. Ale strašně se změnila situace za posledních asi 6 let, kdy pod tlakem se hrne metamfetamin z jiný promenience do Evropy. My jsme dokázali ovlivnit vývozem historicky nejvíc. Bavorsko, Sasko, Sasko, anhalsko Braniborsko, něco na Slovensko a potom takový ty vzdálenější zásilky. Pak se namontovali do velkou objemové produkce metamfetaminu větnamské kriminální skupiny. A ty s obchodní zdatností sobě vlastní tomu dali forsáž co do množství. Takže se začaly chytat větší zásilky v jeho východní Lázy oceány. Jo, 100 kilo do Japonska třeba. nebo do Velké Británie a tak dále. Ono takhle, od vyvážet Pervitin do jeho východní Azie a Oceánie, má prostě to kouzlo, že je to tam 20 krát dražší než u nás konce mm -hmm. ceně. Takže tam to jako stojí za nějakou úvahu. Takže jsme světoví jak v Semtexu, tak ještě tady. v té Jo, v tom metamfetaminu, metamfetaminu jsme, ale musím říct, že převážná většina dneska metamfetaminu, který se vozí do Evropy, nebo se tady vyrábí, tak nemá s Čechama nic společného. Mm -hmm. A fakt to bývalo leta letoucí, takže se v celé Evropě chytala půl tuna a teďka se chytá v průměru posledních pět let tak 15 tun. Mm -hmm. Takže opravdu ten forsáž je znát. Brigádní generál, doktor Vět a ředitel útvaru nebo Národní protidrogové centrály jako Friedrich. Já děkuji, že jste přišel. Bylo to velmi, velmi zajímavé a doufám, že ta výdrž a ten boj vám nadále vydrží a že vy vždycky budete vítězem. Moc děkuju a nejenom za zajímavé otázky, zajímavé povídání, ale nesmírně zajímavý prostředí. <laughs> děkuji. děkuji.